ale za tuto situaci se vyučovat nebude. Teď Veselý, který nemá problém s tím shodit rukavice, a má co dělat, aby udýchal ten moment, jako Šedivý má navrch té pěstní výměně názorů a teď už čárový rozhodčí zasahují. Ještě jednou, Veselý byl tvrdě dohraný, to je jasný fakt, a pak vznikl klinč, ze kterého se vlastně nikomu nechtělo.